Jaké poučení jsme si odnesli z finanční krize, která ve Spojených státech propukla před deseti lety? Co jsme následně mohli a měli udělat jinak? Zdaní poslanci náhrady za církevní restituce a přinesla elektronická evidence tržeb miliardy do státní kasy, jak tvrdí premiér, předseda poslanců Top 09, ex ministra financí, který také kandiduje v komunálních volbách za Top 09, Miroslav Kalousek je mým dnešním hostem. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem Michal Rosypal a přeji dobrý poslech. Pane poslanče, máme teď výročí v těchto dnech, v úvozovkách výročí, deseti let od startu světové finanční krize. Vy jste mi kdysi v interview Plus před časem řekl, že vaše vláda protáhla naši zemi krizí bez ztráty květinky. Je přesto ale něco, co byste z dnešní znalostí věci udělal jinak? To určitě. Kdybych tenkrát v tom roce 2011 tušil, že Evropská centrální banka spustí poměrně záhy, takzvané kvantitativní uvolňování, to znamená obrovskou expanzi prostě peněz do ekonomiky, tak ta konsolidace, která byla poměrně tvrdá, my jsme konsolidovali tempem zhruba 60 miliard ročně. Abychom přesvědčili trhy, že se nám nemusí bát, že mohou profinancovávat naší dluhovou službu. A také jsme byli jediná země v, té, v tom roce, které zvýšili agentury rating o dva stupně. Takže skutečně se nám povedlo ty trhy přesvědčit a financovali jsme dluhovou službu na tu dobu velmi slušným úrokem. To říkám, že jsme provedli tu zemi bez ztráty květinky. Ale pochopitelně ty, ty ta opatření byla velmi nepopulární, my jsme platili velkými politickými náklady, veřejnost to, s tím nebyla nějak spokojená, kdo, kdo by měl rád nepopulární opatření. A kdybych tušil, co bude dělat Evropská centrální banka. Já, tak bych pravděpodobně to konsolidační tempo nasadil mírnější. Řekněme, že bychom nekonsolidovali tempem 60 miliard, ale 30 nebo 40. Ale po bitvě pochopitelně každý generál. Tenkrát, jsme, tenkrát jsme to netušili. Neměli jsme přece jenom mít, ale také tou cestou, tedy pumpováním peněz do ekonomiky, lidově řečeno, abychom podpořili spotřebu? No, pumpovat peníze do ekonomiky můžete, když je máte. Vemte si, že já jsem od některých populistů trčem kritiky za dvě věci současně. Za prvé, že jsme příliš mnoho šetřili a za druhé, že jsme dělali obrovské deficity. Uvědomte si, že ten, ta krize a ten propad příjmů byl takový, že i když jsme opravdu museli dělat a dělali jsme úsporná opatření, tak deficity byly vysoko přes 100 miliard korun. Kdybychom ty ta, ta úsporná opatření nedělali, tak by deficity se pohybovaly kolem 200 miliard korun. Takže eh, oni, ty, co mě kritizují, na to mají samozřejmě právo, ale musí si vybrat za co. Buď mě, buď mě, musí buď mě budou kritizovat za příliš vysoké deficity, pak se mě ošetřit ještě víc, anebo mě kritizují za příliš úspornou politiku, pak mě zase nemůžou kritizovat za ty deficity. Z takové jsme byli situace. Pak je otázka, jestli ta restriktivní nebo příliš restriktivní, restriktivní politika nám nepřivodila Vlastně druhou krizi, kterou jsme si způsobili sami v těch letech 2012-2013. Víte, ta úsporná opatření, která vláda dělala, tak snížila hrubý domácí produkt zhruba o 0,3-0,4%. To je, myslím, přesně dokazatelné. To znamená říct, že jsme tím způsobili krizi, je příliš jednoduché a nepravdivé. No, ale přece jenom ostatní země rostly. Sousední země rostly. Sousední země rostly, měly trochu jiné výchozí podmínky. Prostě to se vždycky musíte podívat na podmínky té země. Znovu opakuju. Přestože jsme dělali velmi tvrdá úsporná opatření a nedělali jsme je rádi, který politik rád dělá nepopulární opatření, ale pokládali jsme je za nezbytné, tak přesto jsme měli deficity přes 100 miliard korun, kdybychom je nedělali a úsporná opatření, tak jsme měli deficity někde kolem 200 miliard korun a trhy by nám nevěřily. A když by nám trhy nevěřily, mohli jsme se dostat do neřešitelné situace z hlediska financování svého cash flow a, a, a běžného profinancování výdajů. Nebylo tedy tehdy chybou udělat vlastně dvě věci najednou a to zvýšit daně a zamrazit, nebo zamrazit, přibrzdit Znovu, vládní investice nebo a chyb. Ne, nebo... O přibrzdění vládní investice ne, nemůže být řeč. My jsme investovali i v té době krize daleko víc, než investuje vláda ještě v tomto roce. A v příštím roce, kdy vláda říká, že investice jsou její priority, bude se hodlá investovat o necelých 9 miliard víc než jsme my investovali v roce 2012. Vláda tvrdí, že teprve teď se konečně začíná investovat, že se tady léta neinvestovalo. Podívejte se, je to velmi jednoduché. Já jsem ten pořád s tou květinkou jsem slyšel a vy jste tam také říkal, kdo to roz... Vy jste také položil otázku, kdo to rozsoudí, jestli to byla otázka na Jana Švejnara tento týden. týden v intervju. na Jana Já vaše interview poslouchám, protože mi se líbí. Doufám, že se mi bude líbit i tohle. A tam jste položil tu řečnickou otázku, kdo to rozsoudí. No rozsoudí to, to čísla ministerstva financí. My jsme v roce 2012 měli k dispozici 1152 miliard, vláda v příštím roce má k dispozici 1505 miliard. To je o 353 miliard víc, než jsme měli k dispozici my. A investovat bude 122 miliard, zatímco my jsme investovali 100. 13, 6. Jinými slovy, z těch 353 miliard, co bude mít vláda navíc, bude investovat jenom 8,5 miliardy. To jsou čísla ministerstva financí, ty já jsem si nevymyslel. Zatímco 75 miliard, o 75 miliard víc dá na platy státních zaměstnanců, o 30 miliard víc dá na sociální dávky. Vy byste o, otočil o 90... poměr, vy, kdybyste o, dnes byl ministrem financí, byste ne, ne, více ne, peněz dal ne, na investice ne, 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 a nepo, méně do provozu státu? Ne, nepochybně úplně stejně, jako jsem to dělal v tom roce 2012, proto jsem se ohradil proti tomu, že jsme v době krize brzdili státní investice. My jsme v době, i v době krize jsme investovali víc, než investovala sobotková Babišová vláda během celých čtyř let. Jinými slovy, ten poměr investice vůči běžným výdajům byl za nás daleko příznivější a bude i v příštím roce. Já jsem se díval, dohledával jsem si zpětně, co se vše o tom psalo tehdy v roce 2013 a za to, o čem jsme tady mluvili, vás kritizoval tehdy i například ex-prezident Václav Klaus, který ve své knize, kterou napsal spolu se svými autory v knize Česká republika na rozcestí, napsal. A já jsem si vypsal citaci. Nejméně polovina tohoto propadu, a mluvil teď o roku 2013, je způsobena fiskální restrikcí. Má v České republice dva projevy. Snížení veřejných investic oproti roku 2009 téměř na polovinu v roce 2013 a zvýšení daňové kvóty. Zvýšení daní podvázalo pomalu se zotavující spotřebou domácnosti a to zpětně vedlo k druhému kolu recese v roce 2012 a 2013. Konec citace z knihy Václava Klauze a kolektivu autorů. S tím nesouhlasíte? Pan prezident Klaus nemá pravdu, že to byla polovina. Znova opakuje ta úsporná opatření snížila HDP, nebo díky němu nebyl HDP vyšší o 0,3 až 0,4 To jsou přesné analýzy, zatím si stojím, to znamená, to nebyla polovina. Ano, a opakuji, ze zpětného pohledu, kdybych tušil, jaké expanzivní opatření bude dělat Evropská centrální banka, k jakému pumpování peněz do ekonomiky dojde, protože my jsme samozřejmě bytostně závislí na, na ekonomickém růstu eurozóny, tak by z největší pravděpodobností to konsolidační tempo bylo pomalejší. To znamená, některá ta Bolavá opatření by nebyla. Nicméně rád bych k tomu dodal. Ta nejbolavější opatření, jako bylo zvýšení DPH o 1% v obou sazbách, solidární přirážka na denně z příjmu fyzických osob, ta byla uzákoněná na tři roky zákon, který jsme schválili, končil účinnost těchto opatření k prvnímu první 15 a k prvnímu první 16 u některých. Současná vláda, která má nás za ta opatření drtivě kritizovala a kritizuje, tak tohle opatření zrušila ty peníze si nechala a z té cíle té dočasnosti udělala jeden furt. Tak to zase nemohlo být takové drama, protože ta opatření fungují dodnes a ekonomice se daří. Přesto, z toho všeho, o čem se tady bavíme, máme nějaké poučení pro dnešní dobu? Proto pokud by nastal opět propad ekonomiky, samozřejmě. nebo se zbrzdilo ten růstu, co bychom mu měli udělat? Poučení existuje jak pro bankovní sektor, tak pro veřejné finance. Bankovní sektor si to poučení vzal, ten náš nemusel tolik, protože skoro okolností my jsme byli jedna z velmi mála zemí, která nemusela sanovat své banky v době krize. Ty byly do té míry odolné, že, že to nebylo potřeba. Ale přesto bylo potřeba udělat řadu opatření na evropské úrovni pro zvýšení odolnosti bank, a to se stalo, to se udělalo. Ty banky jsou dnes mnohem odolnější, mnohem připravenější na budoucí krizi. Ale to zásadní poučení ve veřejných financích, že nejsou jenom dobré časy. Že, jsou, že přijdou časy špatné a že je na ty časy špatné buď třeba tvořit rezervy, anebo udělat takové strukturální změny v rozpočtu, aby i ten rozpočet byl mnohem odolnější a tím pádem nehrozily sociálně tvrdé tlaky v případě krize, tak toto poučení si bohužel tahle země nevzala a dokonce musím říct, že všechny ty oběti, které jsme přinesli v době krize, občané nižšími příjmy, politickými náklady, protože že se to občanům nelíbilo, tak jsou promrhány. Čili nejsme a připraveni na další možnost. Samozřejmě, že ne, naopak. Naopak je to... Jsme může... ještě v horší pozici je, než je, před Je lety. to ve stejně špatné pozici jako před deseti lety a přijdou-li, nemusí přijít tak dramatická krize, jako ta be, tak bezprecedentní, jako z, po, po Lémanovské době, tedy v roce 2008, může přijít jenom silnější ochlazení ekonomiky a rozpočty se dostanou do obrovského tlaku. A paradoxně to odskáčou ty nejchudší a nejslabší. V jejich jménu teď populisté rozhazují peníze na všechny strany. Není to v pořádku, že vláda teď razantně zvyšuje důchody, že se zvedají platy státních zaměstnanců, že ale mzdy samozřejmě, rostou v průměru že, více samozřejmě, než 8%? Že, samozřejmě, že v dobrých časech je dobře, když se přidává státním zaměstnancům a přidávají se důchody, ale musíte to dělat způsobem, aby to bylo ufinancovatelné vždy, dokonce i v časech špatných. A, a mě nevadí, že. Vláda přidává státním zaměstnancům tolik, kolik přidává, ale ona také nabrala o 40 tisíc státních zaměstnanců víc. A to už jsou desítky miliard, s kterými budou v, čase, v horších časech velké potíže. Ale mezi státními zaměstnanci a... to nejsou jenom úředníci, tam jsou i učitelé, hasiči, policisté. Pochopitelně, armáda státních zaměstnanců je více než 400 tisíc lidí, a jestliže potřebují více policistů, tak někde jich musí být méně. Jestliže někdo občas říká, podle mého názoru nesmyslnou větu, že stát musí řídit, že stát musí být řízen jako firma, no tak si žádná firma nedovolí nabrat deseti tisíce zaměstnanců navíc, aniž by se zvýšila produktivita. To, to, to prostě není možné. Každá taková firma by zkrachovala. A tahle vláda to udělala. Znovu opakuje. Má o 353 miliard víc, než jsme měli my v roce 2012. A z těchto 353 miliard na platy státních zaměstnanců dá oproti nám o 75 miliard víc a na investice o 8,6 miliard víc. To jsou, prosím, pěkně čísla ministerstva financí. No chcete tomu. Platy chcete, zaměstnanců chcete, také podporují spotřebu domácností, která je důležitá no. pro ekonomiku, nebo ne? To samozřejmě, ale, když říkáte, že investice. Platy státním zaměstnanců opravdu nejsou investice. Takže já jenom polemizuji s tou vaší větou, kterou jste říkal, že investice investice jsou vládní prioritou a kdo rozsoudí, že ne. Já vám říkám, rozsoudí to čísla ministerstva financí, které jsem vám tady teď citoval. Jsou to čísla ze státních závěrečných účtů, ze státního rozpočtu a z návrhu státního rozpočtu na 19. Miroslav Kalousek, předseda poslanců. TOP 09 je mým dnešním hostem v Interview Plus. Pane předsedo, pojďme prosíme, k dalšímu tématu. Návrh komunistů na zdanění církevních náhrad která, který má ten návrh poslanecká sněmovna projednat ve druhém čtení příští týden, podporují kromě prezidenta Zemana a zmíněných komunistů také premiér Andrej Babiš a část sociální demokracie a hnutí SPD. Myslíte, že ten návrh na zdanění náhrad církevním restitucím projde? Ano, vy jste citoval ty tři strany, a ty mají většinu poslanecká sněmovna, tak se obávám, že projde. Znovu opakuji, je to neskutečná hanebnost, protože stát který před 70. lety v těch církvích mučil, věznil, zavíral a, a ukradl jim úplně všechno. Tak když se po 70. letech dočkali toho, že jim bylo něco ne všechno, něco vráceno, tak jim z toho něco, co jim bude vráceno, chce ukrást po druhé. Já jsem tedy přesvědčen, že tohle narazí ústavního soudu. Ukrást? Něco... Zdanění znamená ukrást? E, pochopitelně. V tomhle případě to není nic jiného než krádež, protože to není běžný příjem. To je náhrada za dříve ukradený majetek, která je vyplácena. A na základě toho zákona, který, kterým se to schválilo, byly uzavřeny smlouvy soukromoprávního charakteru. Stát, vláda na základě toho zákona, který jim k tomu zmocňoval, uzavřel s každou těch 16 církvích smlouvu. A v té smlouvě je napsáno, že se bude, odvody se budou řídit legislativou platnou k prvnímu první třináct. To znamená, součástí té smlouvy je že ty příjmy budou nezdaněny. Kdyby součástí té smlouvy bylo, že ty příjmy budou zdaněny, tak samozřejmě ta náhrada byla daleko vyšší. Není problém v tom, že ta výše té finanční náhrady byla nastavena netransparentně, těch 59 miliard, protože to kritizuje třeba i předseda poslanců Pirátů Jakub Michálek. Jakub Michálek se dopouští naprosto neuvěřitelně urážlivého přirovnání, když to přirovnává například k solárním baronům nebo k výsluhám státních zaměstnanců, kde také došlo později ke zdanění. No ani solární barony... Ani bývalé důstojníky Československé lidové armády nikdo nezavřel, nezmučil, nevyhnal je z domova, nesebrali jim úplně všechno a nevrátili jim něco po 70 letech. Tuhle absolutní necitlivost vůči historické konotaci bohužel piráti projevují často a, a uráží mě to možná víc než ten návrh samotný. Ale přesto těch, těch, těch 59 miliard těch 59 bylo miliard, stanoveno jak? Těch 59 těch. miliard vycházelo z celkem třech. Um, odhadů, které dělaly firmy z tzv. Velké pětky, dokonce si poslanecká sněmovna nechala udělat jednu kontrolní od Ernst Young. Všechno to vycházelo zhruba na tyhle peníze, ale pochopitelně je to smlouva soukromoprávního charakteru. To znamená, abyste tu smlouvu mohli uzavřít, tak se musí obě dvě ty strany dohodnout. A nejenom mezi státem a církvemi, ale také se těch 16 církví muselo dohodnout mezi sebou, což byl historický historický okamžik. Uvědomte si, že poprvé od Bílé hory se dohodli, dohodlo všech, 16, všech 15 křesťanských církví a federace židovských a náboženských obcí na jedné věci. ta dohoda se hledala složitě, těžce, je to všechno popsáno, je to zcela transparentní a já znovu opakuji, církvy dostanou jenom něco, nedostanou zdaleka všechno, no, co byly ukradeny. Ministrině financí ale Šilerová z Hnutí Ano tvrdí, že ty náklady nebo náhrady jsou přemrštěné, že proto podporuje to zdraví. Ministerie financí Alena Šilerová opakuje nesmysly po svém premiérovi Andreji Babišovi, který několikrát řekl, že ty náhrady jsou předraženy o 54 miliard. Chtěl bych vám i vašim posluchačům říct, že celkový objem těch náhrad je 59 miliard. Takže když premiér říká, že, o 50, že jsou o 54 miliard předražené, tak snad každý soudný člověk musí pochopit, opět žvaní. Vojtěch Filip, předseda komunistů, včera v Interview Plus řekl, a cituji jeho slova, nevidím žádný důvod, proč by finanční náhrady církví neměly být zdaněny, protože nejde o žádnou finanční náhradu za nevydaný majetek, ten byl totiž identifikován, ale pak taky přeceněn. To není pádný argument? Ne, zaprvé, neví, doktor Filip je, já, jed, doktor Filip má svoji. minulost samozřejmě silně zakotvenou v režimu, který ty církve okradl, takže to asi říkám z přesvědčení. Nicméně nešlo jenom o náhrady, ale také o oddělení státu od církví. Uvědomte si, že do té doby stát musel financovat platy duchovních, což samozřejmě chtěl, protože chtěl mít podkuratel když někoho platíte, tak na něj máte vliv. Takže mělo, pokud mělo skutečně dojít k naprostému oddělení státu od církve, tak také stát musel počítat s tím, aby ty církve byly životaschopné a sám také se zbavoval těch nákladů. Které je, kterým je do té doby sanoval ze státního rozpočtu. Takže ono, když to udělá, spočtete z toho dlouhodobého hlediska, zhruba na těch 30 let, během kterého běží to přechodné období, tak ve finále se to tomu státu vyplatí, protože už neplatí těch 2,5 miliardy ročně na platy duchovních. A to, že ten majetek byl identifikován a pak taky přeceněn, to není pravda? Ten majetek byl identifikován, byl ten, který byl normálně vydán a byl identifikován i majetek, který nebylo možné vydat, protože mezi tím byl, ty plochy byly zastavěny nebo, nebo ty budovy byly použity pro účely, pro které je nebylo možné vydat, například pro účely obrany státu. No a na to byl ten majetek naceněn a byla jeho cena stanovená Transparentním způsobem na základě analýz a následném vyjednávání na 59 miliard. A netýká se to jenom toho majetku, týká se to také situace, kdy církve jsou zcela odděleny od státu a jeho penězovodu. Ještě jeden argument Vojtěcha Filipa ve včerejším interview Plus řekl, cituji, majetek, který je teď vydáván, taky nikdy nemusel být majetkem církve. Už od doby Josefa II. byla většina tohoto majetku ve vlastnictví císaře, tedy chcete-li státu. Církve, které jsou organizace zvláštního určení, jej pouze spravovali, nevlastnili. Na to, existuje to, řada studií i dokumentů právě od doby Josefa II. Konec to, citace. To byla, to byl průvodní jev všech absolutistických monarchií, že veškerý nemovitý majetek a pozemky patřili vlastníkovi a ostatně je měli jenom vle, vlastníkovi, panovníkovi a je měli jenom v lénu. Tak absolutistickou monarchii už nemáme komunistickou diktaturu jsme měli, tam to také všechno patřilo komunistické straně, ostatní to měli jenom v lénu, teď máme zaplať pámu demokracii, tak s těmito argumenty já vůbec odmítám se konfrontovat. Znovu opakuji, pokud doktor Filip říká, že nevidí důvod, proč by ty náhrady neměly být zdaněny, tak ten důvod je právo. To by si pan doktor práv měl uvědomit, pravděpodobně mu to bude muset vysvětlit až ústavní soud. Pokud by ten návrh na zdanění církevních restitucí prošel. Vy byste se obrátili na ústavní soud? Jsou dvě možnosti. Buď se obrátějí ty poškozené osoby, co jsou církve, což čemuž já bych dával přednost, protože je to přirozenější. Pokud se ale rozhodne většina poslanců, co je potřeba 40 poslanců, to znamená žádný klub to nemůže udělat samostatně, a pokud tady bude vůle tu ústavní stížnost podat z poslanecké sněmovny, my se určitě připojíme. Miroslav Kalousek, předseda poslanců TOP 09, je hostem v Interview Plus. Pane předsedo, poslanci se budou také zabývat jednáním o vládních změnách v elektronické evidenci tržeb a včera na tiskové konferenci Andrej Babiš řekl, že EET od svého spuštění v prosinci 2016 přinesla do veřejných rozpočtů zhruba 10 miliard korun navíc. Je to úspěch? <laughs> to číslo je stejně věrohodné, jako když říká že celkové finanční náhrady ve výši 59 miliard byly o 54 miliard předražené. Proč nevěříte žádný... tomuto číslu z ministerstva protože, financí? Protože ty peníze nemají mašličky od roku 2014. Od roku 2014 je v účinnosti celá řada opatření, řadu z nich jsem dělal ještě já, pro lepší výběr DPA. Říct, přisoudit Jednotlivým opatřením to číslo, které přineslo do státního rozpočtu, v podstatě nejde, protože běží v souběhu. Vedle toho je tady dynamický nárůst spotřeby domácností, z kterého samozřejmě plyne mnohem větší výběr DPH, protože každý rok se ta spotřeba zvyšuje. A... Těch 10 miliard je propagandistické číslo, které nemá žádný seriózní podklad. Taky, taky si mohl nechat od finanční zprávy napsat pan premiér 12 nebo 8. Bylo by to stejně relevantně doložitelné nebo taky 3. Podle mě je to minimum. A škody, které to napách, podle mě je to mnohem méně. A škody, které to napáchalo tím, jak se rozdělila společnost mezi tak zprosté podezřelé živnostníky a ty ostatní, škody, které to napáchalo na venkově, protože stovky provozoven, pro stovky provozoven to byly poslední kapka, které byly zavřeny, tak ty škody vysoko přesahují možné hypotetické přínosy. No, ty škody také asi nemají mašlička, abychom je mohli vyčíslit a porovnat. No tak počty zavřených. Prvozoven, které zavřeli po té, co bylo uzákoněno DPH, to spočíst zloze, a, teda pardon, DPH, děkuji vám, EET, tak to spočívá zloze například združení místních no, Ale můžeme říct, že ty nebo restaurace například byly zrušeny zružení... kvůli EET. Oni, to máte pravdu, oni skutečně nezavřeli jenom kvůli EET. To téměř žádná ta provozovna. To EET byla poslední kapkou v tom obrovském nenávistném džihadu, který tahle vláda vede proti všem drobným živnostníkům. To se zdaleka netýká jenom EET, to je celá řada dalších byrokratických i odvodových opatření. Čili vy po těch necelých dvou letech nejste ochoten připustit, že EET vede k lepšímu a transparentnějšímu výběru daní? V žádném případě. Co byl základ, co byl základní motiv. Narovnat podnikatelské prostředí. prostředí. Nedošlo k ničemu jinému, než k pokřivení podnikatelského prostředí. Já jsem se zájmem poslouchal na městkyně ministra bývalou Hornochovou, která zaváděla a v té době tomu projektu věřila, která řekla, že je možné mít ET bez jakýchkoliv výjimek, anebo radši ho zrušit v té podobě, v kterém je dnes, tak podnikatelské prostředí pokřivuje, nenarovnává. A pokřivuje ho bohužel v neprospěch těch nejmenších, ve prospěch těch velkých, což je politika této vlády. Proto nám to tolik vadí a proto jsme opět předložili návrh na zrušení elektronické evidence trže. Říká Miroslav Kalousek poslanec a předseda poslanců TOP 9, který kandiduje v podzimních komunálních volbách. Děkuji vám za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Ještě dodám, že k tomuto interview plus se v textové, audio, ale i videopodobě můžete vrátit na našem webu plus rozhlas.cz. Od mikrofonu se loučí Michal Rosipal.